zástupcům České jezdecké federace. Poté vám představíme nějaké informace o těchto světových jezdeckých hrách. Potom se pustíme k představení jednotlivých disciplín na těchto hrách, jednotlivých jezdců, také patronů. A jako perličku na dnešek máme tady nějaké zajímavé zkušenosti z posledních jezdeckých her v Kentucky, těch 4 roky. Tam představí paní doktorka Petra Cimerová z Lapu Drásov. V závěru bude prostor pro diskuzní, dotazy, a pro možné rozhovory, natáčení a podobně. A nakonec vás pozvem na rád. Takže nyní bych chtěl na úvod ještě upřímně poděkovat České jezdecké federaci za nesmírnou podporu tento nadějným jezdcům. A nyní bych chtěl předat slovo nejprve prezidentu České jezdecké federace panu Eugeniu Pecháškovi a poté viceprezidentce za ekonomiku paní Daně Henkové. Jsem tušil, že to spletu.